Sestry, nádhera, pojďme se podívat do Božího slova. Těšíte se na slovo Boží, sláva Bohu, takže pojďme do Římanům 8. kapitoly. Ve 12. verši můžeme číst, že nuže tedy bratři, jsme dlužníky, ale ne těla, abychom podle těla žili. Jestliže žijete podle těla, je vám souzeno zemřít, jestliže však duchem usmrcujete činy těla, budete žít. Neboť všichni ti, kdo jsou vedeni duchem Božím, jsou synové Boží. Haleluja. Sláva Bohu. To je nádhera, to úplně cítíš tu sílu v tom verši. Všichni ti, kdo jsou vedeni duchem Božím, jsou synové Boží. Tak řekni, já jsem Boží syn. Můžeš říct dcera samozřejmě, pokud jsi žena, tak řekni dcera. Já jsem Boží syn a proto můžu být veden duchem Božím. A já jsem veden duchem Božím. Bůh je se mnou. Bůh mě vede. Jsem tam, kde mám být. Včas, kdy tam mám být. Dělám tam to, co tam mám dělat. Bůh mě vede. Na každý čas. Nic neminu. Všechno naplním. Vykupuji svůj čas. Zasévám tam, kde Bůh chce, abych zaséval. Dávám své úsilí tam, kde Bůh chce, abych dával své úsilí. Vždycky to trefím správně. Protože jsem veden duchem Božím. Amen. Sláva Bohu. Bratři a sestry, je veliké zaslíbení pro nás Božího slova být vedení duchem Božím. Protože pokud jsi Boží syn a Boží dcera, tak můžeš očekávat, že můžeš být veden a máš být veden duchem Božím. Amen. A vem si to, Boží duch, když se podíváš do Božího slova, když vedl Boží muže, Boží ženy, prostě ty hrdiny víry, které máme i zapsané v 11. kapitole listu Židům, tak ty byli vedeni Bohem skrze Božího ducha a stejně tak i my máme očekávat, že stejným způsobem, jako byli vedeni oni, tak my, ti, kteří žijeme v Kristu Ježíši, tak můžeme očekávat, že i my budeme vedeni duchem Božím. Amen. Amen. A já myslím, že tohle je jedna z nejdůležitějších oblastí, kterou se jako křesťan musíš naučit a kterou, když se naučíš, tak ohromně se pozvedne tvůj život, nejenom jako služebníka, křesťana, ale pozvedne se tvůj život prostě v každé oblasti života. Amen. Amen. Když se naučíš, jak být veden Božím duchem, tak podívej, Duch svatý, shodneme se, že je vševědoucí, že je všudy přítomný, že je všemocný. Amen. A být vedený tímto duchem je něco absolutně cenného, něco absolutně vzácného. Ne vzácného ve smyslu, že by toho bylo málo, ale vzácného pro tebe osobně. Je to poklad, který můžeš najít, je to velké zjevení a velká milost, co Bůh vypůsobil, co Ježíš vypůsobil i skrze svoji oběť na kříži, tak, aby Duch svatý mohl být na nás a mohl být v nás a mohl být v našem duchu a mohl nás vést. Amen. Když jsi vedený Duchem svatým, vem si, kdyby si dělal 100% rozhodnutí podle toho, jak tě vede Bůh, tak nikdy neuděláš chybu. Amen. Nikdy nepřijdeš o peníze. Nikdy neselžeš. Věci, se kterými začneš, tak vždycky budou mít úspěch. Amen. Haleluja. 100%. 100%. Amen. Ve 100% věce, které budeš žít, tak budeš mít 100% úspěch. Amen. Haleluja. Pokud budeš vedený Duchem Božím, který tě vede do dobrých věcí. Haleluja. Nebudeš vedený jinými okolnostmi, nehovořím o tom, že Boží slovo říká, aby si nespolehal na svoji rozumnost. Na svoji rozumnost nespoléhej, neznamená to, že se nemáš učit, že nemáš získat moudrost tohoto světa, že nemáš získat znalosti, praktické dovednosti, že se nemáš učit, že nemáš číst knížky, nejenom křesťanské, ale i světské prostě učebnice. Máš tohle dělat, všechno to máš dělat, ale nemá to být to, na čem primárně založíš svůj život, ale to, na čem založí svůj život, je Boží duch a vedení Božím duchem, protože ani ty knížky, ani největší profesor na světě, ani kolik by měl titulů a doktorátů, tak neví všechno.
Amen. Ale máš někoho, který je na tobě, který je v tobě, ve tvém duchu, který všechno ví. Amen. Haleluja. Sláva Bohu. A který všechno, co ví, ti chce dát. Který ti chce dát, pomoci, našeptávat, radit v každé oblasti tvého života, když tu radu potřebuješ. On ti nebude vysvětlovat samozřejmě veden duchem božím a nebude ti vysvětlovat, jak funguje jaderný reaktor, protože to nepotřebuješ. Ale když budeš jaderný technik, tak 100% tě skrze moudrost bude vést i do toho, jak funguje jaderný reaktor. A úplně, dostaneš úplně zjevení, jak lépe udělat věci, jak techniku lépe uspořádat. Amen. Já věřím tomu, že Milan byl 100% vedený duchem božím, když dával dohromady celou tu techniku zasáhnout svět a teď vymýšlel, jak se bude zvedat ta konstrukce, něco bylo od výrobce, on to vymyslel ještě líp a výrobce si to nechal patentovat. No, super. Haleluja. Je tak? Je tak? Super, ne? Prostě já vím, že to, v čem žiješ, to, v čem sloužíš, tak Bůh ti tam dává takový interní informace. Amen. Který potom můžeš využít ve svůj prospěch. Víš věci, které lidi ještě nenapadnou, nebo by na ně nikdy nepřišli, ale ty na ně přijdeš díky tomu, že jsi vedený duchem božím. Haleluja. Já jsem včera hrál florbal, bratři a sestry, po delší době. A já jsem si říkal, já jsem fakt skoro vystihl každou přihrávku soupeře, když si přihrávali. Vždycky se mi to povedlo, tam prostě komu asi tak přihraje. A vždycky jsem vypíchnul tu přihrávku, autek jsem a dal jsem gól, nebo jsem nějak přihrál. Já si říkám, normálně při té hře jsem dostal zjevení. Jak já tohle dobře, nejsem nejrychlejší tam na tom poli. Ale stejně vždycky je míček u mě, vždycky dokážu vystihnout přihrávku. Pak mi normálně mi duch ukázal, že mi on ukazuje, jak mám hrát. Vážně. Normálně vystihnu přihrávku, protože já vím, já jsem vedený duchem božími při florbale. Fakt. Normálně jsem tam dostal zjevení, že tak proč by tohle Bůh se mnou nezdílel? Proč by mi neřekl, teď se rozběhni támhle, tak jako vnímáš, tak na koho asi přihraje? Na koho asi přihraje? Tak možnosti jsou 4. A normálně vždycky trefíš tu možnost a neříkám 100% jsem to trefil, ale možná během té hry jsem takových 30 přihrávek úplně zničil jim útok, hotovo. Amen. A vlastně jsem nemusel ani tolik běhat, ani tolik bojovat. Prostě duch mi ukázal, co mám udělat. No já nechci, aby to znělo jako šíleně, jo? Ale když vnímáš ducha, tak vážně on dokáže být tvým pomocníkem v každé oblasti. V každé oblasti. A je pravdou, a vidíme to, že někomu pomáhá někdo, svatý duch více a někomu méně. Všichni mají toho stejného ducha. On dává ducha bez odměřování, ale někteří si ani neuvědomují, že duch svatý je s nimi. Někteří se ani neuvědomují, že mají svatého ducha v sobě. Někteří ani se s ním nesnaží komunikovat, vnímat ho, být jim vedení. Amen. Snaží se zakládat své rozhodnutí, svůj život na tom, co jim poradí maminka, tatínek. A to je dobře, oni radí dobře. Jasně, toho si vem, toho si neber. Ale stejně poslední slovo, stejně ty víš, co ti říká svatý duch. Amen. Získávej moudrost od lidí, získávej moudrost ze světa, získávej moudrost od učitelů, z knížek, ze statistik, z aktuální situace, ale nebuď tím vedený. Amen. Nikdy na tom nepostav 100% svůj život. Může ti to pomoct k nějakému rozhodnutí, nasměrování a potom uvidíš, jestli tvůj duch svědčí spolu se svatým duchem, že je to ono. A pokud je to ono, tak on ti ukazuje, jak konkrétně do detailu tohle udělat. Když ti někdo říká, kup si byt, kup si nějaký byt, získej byt v Praze, je to rozumný, jasně, já ti to říkám to samý. Ale už ti neřeknu, kup si takový a takový, financuj ho tak a tak. Na to máš rádce, který jsou okolo tebe, ale stejně nakonec těch variant jsou stovky možností. Amen. A i když ti 100 rádců pomůže a moudrost a vítězství je v množství rádců, amen, absolutně. Ale i když ti 100 rádců pomůže, tak Boží slovo říká, že na tuto rozumnost nespoléhej, spolehej na svatého ducha. A může ti 100 rádců říct, že tohle je úplně perfektní byt s perfektními podmínkami, úplně jasně, jednoznačně, nevidíme žádný problém a ty stejně ve svém duchu cítíš, že bys to neměl do toho jít. Amen. A nedokážeš to vysvětlit, prostě nevíš proč, ale tvůj duch svědčí, že ne.
Amen. A víš, že nemáš pokoj v tom rozhodnutí. Že když teda se 100krát přesvědčí, že ano, jdu do toho, jdu do koupě tady toho bytu a necháš se přesvědčovat tady tím a všichni říkají ano a snaží se získat ten pokoj zvnějšku skrze všechny ty informace, tak stejně Duch Svatý ti říká ne, ne, ne. Amen. A můžeš se ubezpečovat, ale stejně máš takovéto varování ve svém srdci do toho jít, do toho nejít. A on říká, že nepřijali jste v 15. verši, nepřijali jste ducha otroctví, abyste se opět báli. Haleluja. Nemusíš mít strach udělat rozhodnutí, nemusíš mít strach udělat krok víry. Nepřijali jsme ducha otroctví, ale přijali jsme ducha synovství, v němž voláme Ába Otče. A sám ten duch, a tady hovoří, jakým způsobem nás primárně vede, Boží duch. Sám ten duch svědčí spolu s naším duchem, že jsme děti Boží. A pokud svatý duch svědčí o tom, že jsme děti Boží, že jsi Boží dítě, ta největší věc, o který může svatý duch svědčit ve tvém srdci spolu s tvým duchem, prostě tvůj duch a svatý duch, který je ve tvém duchu, takový ten trochu silnější hlas oproti hlasu tvého ducha, tak svědčí, že jsi Boží dítě. Prostě je to v tom, prostě jsi Boží dítě a nikdo mi to nevymluví. A jsi správně pokřtěný. Pokřtili tě do jména Ježíš nebo do jména Otce, Syna a Ducha Svatého. Ale tak to je neplatný tohle. A fakt, dokázal jsem slyšet takovýhle nesmysly na to a vidíme v Božím slově, že je to taky tak. Amen. Ale i když se tě někdo bude snažit rozhodit, tak prostě ve tvém srdci je jasné svědectví. Já nevím, jak mě pokřtili, já si to ani nepamatuju, co konkrétně ten pastor říkal, to byl takový fofr, že ale vím, co jsem udělal, vím, proč jsem to udělal, vím, že Ježíš je ten, kvůli kterému jsem to udělal. Amen. A co říkal pastor jako úvod mýho křtu, to kázání? Já vůbec nevím, si to nepamatuju. Něco asi říkal, vím, že tam byly nějaký chvály na kytaru, že bylo 9 stupňů, že jsme to chtěli udělat co nejrychleji, pršelo, ale protože jsem měl před svatbou, tak už nebyl jiný termín a chtěli jsme se nechat pokřtít před svatbou. Takže nepamatuju si z toho vůbec nic, jenom, že jsem byl pokřtěný do jména Ježíš. Amen. Haleluja. A nikdo mi nevymluví, že jsem spasený a že jsem dítě Boží. Haleluja. Protože sám ten duch Boží svědčí s mým duchem, že jsem dítě Boží. Amen. A když svědčí o téhle mega věci v mém životě, o tom největším zázraku, jaký člověk může na zemi zažít, to je prostě mega zázrak. Znovu zrození je mega zázrak. To je ten největší zázrak, který se může dít, že člověk se narodí znovu, že lidský duch se narodí znovu. To je víc než uzdravení. To je víc než vzkříšení z mrtvých, u zesnulých. Amen. To je víc. To je úplně největší zázrak. Amen. A pokud svědčí o tomhle mega zázraku a uvádí tě do pravdy ohledně tohohle mega zázraku, téhle reality nového stvoření, tak on tě vede samozřejmě i v každé jiné oblasti od veškerých tvých životních cest, rozhodnutí až po hraní florbalu. Fakt. Fakt. Všechno on chce žít s tebou. On je tvým duchem, tvým Bohem, nejenom v církvi, nejenom v práci, nejenom při evangelizaci. On je tvým Bohem, tvým pánem na každém tvém kroku, pokud ty mu tenhle prostor dáš. Protože on nikdy nebude tvým pánem na sílu. On tě vede velice jemně, on svědčí tím vnitřním svědectvím, který je v tobě. Boží slovo, Pavel o tom blíže potom vyučuje. Věříte, že Pavel je někdo, kdo k tomu má co říci? Že ví něco o vedení Božím duchem? Já si myslím, že Pavel absolutně má nám k tomu co říci. A Pavel hovoří ve 2. kapitole 1. listu Korinským, 2. verš, 1. Korinským 2:2. Rozhodl jsem se, že nechci mezi vámi znát nic než Ježíše Krista a to toho ukřižovaného. A byl jsem u vás ve slabosti, v bázni a v mém chvění. Mé slovo a má zvěst nespočívaly v přesvědčivých slovech lidské moudrosti, ale v ukázání ducha a moci, aby vaše víra nebyla založená na lidské moudrosti, ale na Boží moci. Takže byl tam Boží duch, který svědčil těm lidem, že to, co říká Pavel, je pravda. Amen. Amen. Lidskou moudrostí nepřesvědčíš člověka o tom, že má být spasený. Nepřesvědčíš ho o tom, že existuje nebe a peklo. Nejde to. Ale sám ten duch, který svědčí do srdce, do ducha lidí, ke kterým hovoříme, ten je ten, který
který zakládá to svědectví. Duch a moc. O moudrosti světa, o moudrosti mluvíme mezi zralými, ne ovšem o moudrosti tohoto věku, ani o moudrosti vládců tohoto věku. Víš, co je to moudrost? Víš, jak se definuje moudrost? Moudrost je to, že činíš správné rozhodnutí, krok za krokem. To je moudrost. Moudrost, tak to pojímají Židé. Moudrost je, že jsem schopen v každý čas udělat správné rozhodnutí. To je moudrost. A o moudrosti mluvíme mezi zralými. To znamená, není to něco, co máš hned. Jsi novoobrácený křesťan a máš to hned. Chce to poznat, rozpoznávat Boží hlas. Chce to chodit s Pánem, aby si do toho, řekněme, dorostl. Samozřejmě, hned svědčí ti Svatý Duch. Ale my se jí budeme učit, možná v létě, možná na podzim, jak lépe slyšet Boží hlas, jak lépe rozpoznávat jeho vedení, jak být citlivější na Svatého Ducha. A nikdo z nás to nemáme, prostě 100% už jsme hotoví, křesťani, absolutně vedeným Duchem Božím, skvěle o tom mluvil Ondra ve středu. Nemysli si to, že prostě definitivně už vím, jak se totálně správně vždycky rozhodnout. Je to proces a každý se stále více učíme být citlivější na Svatého Ducha, být zralý v Kristu. Děti Boží, dospělí děti Boží. Amen. Ne nemluvňata, ale Boží synové a Boží dcery. Amen. A o moudrosti mluvíme mezi zralými, ne ovšem o moudrosti tohoto věku, ani o moudrosti vládců tohoto věku, kteří zanikají. Nýbrž o moudrosti Boží, skryté v tajemství, kterou Bůh před věky předurčil k naší slávě. Tu nikdo z vládců tohoto věku nepoznal, neboť kdyby poznali, nebyli by ukřižovali Pána slávy. Ale jak je napsáno, co oko nevidělo a ucho neslyšelo a na lidské srdce nestoupilo, Bůh připravil těm, kdo ho milují. Nám to Bůh zjevil, haleluja, řekni haleluja, nám to Bůh zjevil. Tohle je většinou vztahováno k nebi. Co oko nevidělo, co ucho neslyšelo, co na lidského mysl nepřišlo, to Bůh připravil těm, kteří ho milují. Je to vztahováno k nebi, ale není k tomu absolutně žádný důvod to vztahovat k nebi pouze. Protože o tom tady Boží slovo nehovoří. Že až budeš v nebi, tak co oko nevidělo, co ucho neslyšelo, to potom uvidíš. Ne, on hovoří ke Korinským teď. To připravil pro tebe teď. Haleluja. Sláva Bohu. Amen. To je pro mě připravený teď. To, co tě ani nenapadne, to je připravený pro nás teď a tady. Co oko nevidělo, ucho neslyšelo, co nás ani nenapadlo v mysli, protože my nejsme vedení tím, co nás napadne v mysli, my jsme vedení jinak. My jsme vedení Božím duchem. Amen. Proto na mysl to přijít nemůže. Bůh hovoří jinak k nám, než hovoří svět. Svět hovoří do uší, do očí, do smyslů, do těla, bychom řekli. Do duše a do těla. Tělo, které to rozpoznává, ale Bůh hovoří skrze ducha. Je to úplně jiná forma komunikace mezi námi a Bohem. Amen. Úplně jiný způsob komunikace, který se musíme naučit a pochopit, aby on tímhle způsobem s tebou mohl komunikovat a vést tě beze slova, bez emocí, bez těla. Amen. Vždycky. Skrze tvého ducha. Proto toho mnoho lidí nechytne, protože je to úplně něco, na co nejsme zvyklí tady v těle. Tomu nás prostě svět nevyučuje. Svět vydává prostě miliardy korun za školící centra. Za školy, za tréninková centra. Tělocvičny, aby si prostě posílil svoje tělo, aby si posílil svůj mysl, aby si získal moudrost, aby si jinými slovy ze tvého bytí tady posílil duši a tělo. Duchu se nevěnuje svět absolutně. A pokud ano, tak většinou v té ezoterické formě. Čarodějnictví, vykladačství, nebo to spojuje yoga, tělo a duch, že jo. Prostě úplně mimo. Amen. Ale Boží slovo hovoří velmi o duchu, o trénování ducha. Nejenom duše a těla, hovoří i cvič, Timotej, to má nějaký užitek, ale budování ducha, posilování ducha, to je věc, kterou svět nezná a my k tomu nejsme vyučení. My to neznáme ze světa, my to neznáme ze školy, my to neznáme ze zkušeností z výchovy.
Protože takhle se prostě děti nevychovávají, lidi se tak nevychovávají, takhle vychovává Bůh, proto hovoří o moudrosti, mluvíme mezi zralými, amen, kteří poznali, že jsou duch, který žije v těle a má duši. A že duch svědčí, boží duch svědčí spolu s naším duchem. A tímhle způsobem nás vede krok za krokem, amen. A teď tady hovoří, že co oko nevidělo, ucho neslyšelo, na lidské srdce nevstoupilo, Bůh připravil těm, který ho milují, neboť nám to Bůh zjevil skrze svého ducha. Neboť duch zkoumá všechno, i hlubiny boží. Vždyť kdo z lidí ví, co je v člověku, než duch člověka, který je v něm. Duch člověka dostává informace od svatého ducha. Amen. Tvůj duch, ty, to tvé já, duch, který žije ve tvém těle, tak dostává informace od svatého ducha. A proto máš takový jako tušení. Ty jo, myslím, že bych měl udělat tohle. Ale to není jediný. On říká, že to, co máš, to tušení, tak pak je tam ještě svatý duch v tobě, který svědčí spolu s tvým duchem a potvrzuje to, co tuší tvůj duch. Amen. Takže ze dvou stran prostě je ten takový mírnější hlas vedení tvého ducha a pak je tam takový autoritativnější vliv nebo hlas svatého ducha, který svědčí spolu s tvým duchem. Ohledně každé oblasti, každé záležitosti, každého rozhodnutí. Pokud mu k tomu dáš prostor samozřejmě. Amen. Haleluja. Vždyť kdo z lidí ví, co je v člověku, než duch člověka, který je v něm. Tak ani boží věci nikdo nezná, jen duch boží. A my jsme nepřijali ducha světa, ale ducha s velkým D, který je z Boha, abychom věděli, co nám Bůh daroval. O tom také mluvíme, ne však slovy, kterým vyučuje lidská moudrost. Chápeš, když jsi dneska na kázání, tak možná máš, ty kráso, co to je? Jak je to s tím lidským duchem, jak je to s božím duchem, co to ten Honza na mě vytáhnul v sobotu dopoledne. To jsou duchovní věci. To musíš chápat úplně jinak, než jsi byl vedený, učený doposud. To jsou boží zjevení. Haleluja. A já věřím, že skrze boží slovo, že skrze rému, skrze pomazání na tomhle místě Bůh ti něco otevře. A pokud už něco si chytil, tak ti to otevře v daleko větší míře, aby si byl skutečně vedený božím duchem. Amen. A když budeš vedený, tak budeš silný a úspěšný. Amen. Sláva Bohu. O tom také mluvíme, ne však slovy, kterým vyučuje lidská moudrost, ale těmi, jimiž vyučuje Duch Svatý. Duchovní věci vysvětlujeme duchovními slovy. Duševní člověk, to je ten, který je zaměřený moudrost, svět, učebnice. Duševní člověk má však věci Ducha Božího, nezná, však nepřijímá věci Ducha Božího. Duševní člověk nepřijímá věci Ducha Božího, neboť jsou mu bláznostvím a nemůže je poznat, protože se dají poznat jen duchovně. Musí být posuzovány duchovně. Duchovní člověk však posuzuje všechno a sám není od někoho posuzován. Neboť kdo poznal Pánovu mysl, která mu dá porozumět? My máme mysl Kristovu. Amen. Tak řekni, my máme mysl Kristovu. Amen. My máme moudrost ze svatého ducha, který svědčí spolu s naším duchem, že jsme děti Boží. Amen. Dobře. A budeme se učit v létě nebo na podzim o tom, jak být citlivější na svatého ducha. A teď hovoříme pouze i minule, i teď o tom, jak být vedení svatým duchem, jaký je ten primární způsob vedení. Takže teď si jenom říkáme vlastně ten základ. Amen, aby jsme to pevně zakořenili do sebe, do svého ducha, do svého srdce. A vedení svatého ducha je velice jemné, velice citlivé, gentlemanské. A Boží slovo říká, modlí se žalmista David ve 26. žalmu, ve 2. verši. A tohle bylo pro mě strašnou záhadou, hrozně dlouho, kdy se David modlí, zkoumej mě, Hospodine, zkoušej mě, prověř mé ledví i srdce. Amen. Srdce to známe. Srdce víme, že musí být zkoumáno. Srdce, o tom jsme také hovořili, srdce je
je něco, co prostě, Bože, vyspituj mi srdce. Není tam prostě něco špatného, překontroluj svoje srdce, jak je tvoje srdce vůči lidem, jestli tam není žárlivost, jestli tam není soupeření, zloba, jestli je to tělesné srdce, nebo jestli je podvedením, jestli je na něm patrné ovoce svatého ducha, to je srdce. Ale potom jsem si říkal to ledví, jako ledviny. Co to je? Co to je prostě ledviny? Proč jsem zkoumal ledviny? a anglický překlad říká otěže místo ledvin. A hebrejský překlad hovoří o jakoby pásu na koně. Já jsem říkal, tak co je to za blbost? Jak to teda je? Tak ledviny, to mi tam nesedělo nikdy. Tenhle překlad. A pak normálně jsem dostal zjevení, když jsem jel na koni. Protože my máme koně naučené na takovou komunikaci bez udidla. Že jsou vedený vážně jenom otěžema, ale ještě o mnoho více jsou vedený tím, jak na nich sedíš. A když já se třeba na tom koni, už je to tak vycvičený, tak citlivý kůň, že když já se takhle třeba otočím a někam se podívám, tak on cítí, jak se ta váha přenesla na něm, na jeho hřbetu a on tam zatočí. Takže kam já se dívám, tam on jde. Fakt, úplně perfektně to funguje, neuvěřitelný. Takhle vycvičený citlivý kůň. Amen. Nebylo to hned, Lucko musela hodně trénovat, pak jsem na něj sednul já. Takhle trénuje všechny Lucka, ona je dokonalá žena. A takhle nás trénuje i Svatý Duch, aby jsme byli tímhle způsobem vedení. Protože když kůň byl řízený, tak nebyl řízený většinou skrze udidlo. Skrze udidlo v ústech byl vedený mezek nebo můla nebo nějaký pracovní kůň. Ale válečný kůň, tam ty si neměl ruce na tom, aby si ho vedl udidlem. Ty jsi ho ovládal nohama. Tímhle s tím způsobem. Ty jsi ho pobízel nohama, ty jsi ho brzdil nohama, ty jsi mu přikládal nohy na ledviny, doslova. Amen. Takže to byly otěže a byly ale v přeneseném slovo a doslovnější překlad jsou teda ledviny, ale nám to nedává smysl, proč máme zkoumat ledviny. Ale za co se tady modlí David, je to, aby prozkoumal tvoje srdce a aby prozkoumal tvoje vedení. To, jak jsi vedený duchem. Amen. Chápeš to? Chápeš to? Protože nejenom srdce je důležité, ale je důležité, aby i ty jsi byl vedený správným způsobem, aby ty jsi byl citlivý na Svatého Ducha. A Svatý Duch vede přesně tímhle tím způsobem, on tě tak drobně pobízí, jako když ten jezdec sedí na tom koni a ty jsi ten kůň a Svatý Duch je ten jezdec a jen tak trochu změní pohled, pootočí se, aby ty, celé to obrovské zvíře, prostě ten život, tak aby se posunul a šel tím správným směrem. Amen. A to chce, a potom tam dává do kontrastu Boží slovo třeba toho divokého koně, jo, který může mít udidlo, to jsou takový ty arabský plnokrevníci, to může ho tahat a on stejně nezastaví, prostě letí, a nebo mula, nebo osel, který ho zase nerozejdeš, to můžeš ho kopat a on se nehne. Ale takhle přesně my nemáme být vedený. Tímhle způsobem nás Svatý Duch nevede, ani nepovede, že my, když se rozletíme, tak prostě on nás nechá letět. A my musíme, on bude pořád jemně nás brzdit, ale on prostě nás nezatáhne na sílu, že nám urve půlku huby. Jo? Amen. To jsou koně, prostě může jít krev z pusy, nezastaví se. Plnokrevníci. Amen. A pak mesci, muly, osly, kdy Svatý Duch říká, tak pojď. Ale to na mulu, na osla nefunguje, to prostě musíš, byč a by se rozešel. Ale to taky Svatý Duch nedělá. On je jemný duch. On tě vede velice jemně a já bych chtěl, aby my jsme měli pozornost na to, jakým způsobem on nás vede. Bratři a sestry, tak to vede Svatý Duch primárně. Amen.
Skrze jemné vedení v nás. Amen. Kdy s ním trávíš čas, ať už tahle na shromáždění, nebo na modlitbách společných, nebo sám, nebo si prostě uvědomuješ jeho přítomnost a v průběhu dne, když nevíš, jak něco vyřešit, něco opravit, něco zařídit, tak řekneš, svatý duchu, však ty jsi tady přítomný. Tak mě veď, ukaž mi tu cestu. Co mám udělat? A on tě třeba vede, pojď se chvíli modlit. A ty, ale já to musím vyřešit. Pojď se chvíli modlit. Ale já fakt musím už něco dělat. No právě, já vím, že musíš něco dělat, tak pojď se chvíli modlit. A ty musíš jako zpomalit, neletět jako ten kůň, směr, který jsi si vybral, ale musíš reagovat na to jemné vedení a fakt říkat, dobře, tak jo, tak já se jdu modlit. Jak dlouho, Duchu svatý? Jak dlouho bude potřeba, uvidíš. A potom v průběhu toho například on ti ukáže nějaký zjevení, něco, co na mysl člověka nepřišlo. To Bůh připravil těm, který je milují. To je o moudrosti, hovoříme o moudrosti, která je mezi zralými. Amen. Skrze to vnitřní svědectví, který je v nás. Skrze svatého ducha, který jemně hovoří v nás. A technicky ono to není hlas. To není hlas, který slyšíš v sobě. Amen. To je prostě, víš, že víš, najednou cítíš, jestli ano nebo ne, jestli tak nebo tak, ale je to velice jemné, velice decentní, ale prostě víš. Amen. A máš v tom pokoj. I kdyby okolnosti všichni říkali tohle to ne, ale ty máš ten vnitřní hlas, tak dostaneš i víru, řekneš, ale jo, takhle to uděláme, bude to dobrý. Ještě nevím potom, jak to bude dál, ale věřím, že tohle je od Pána. Amen. Tehdy je to silný. Amen. Lidi, kteří chtějí slyšet hlasy, je chtějí slyšet proto, že ještě nepochopili ten způsob komunikace. A jsou stále tělesní. Protože co chtějí? Chtějí slyšet něco hmatatelného. Chtějí zvuk, chtějí posunutí, chtějí zatlačení. Chtějí něco, co bude komunikovat a hovořit spíše k jejich duši nebo tělu, než způsob, který Bůh stanovil, vedení skrze ducha. Amen. Proto lidi, kteří žádají o hlasy, tak nepochopili způsob, jakým svatý duch vede nás. Amen. Haleluja. Já chci slyšet hlas, bylo tak super, že prostě anděl se ukázal a řekl mi, Honzo, mám pro tebe povolání, jdi založit sbor do Tábora. Ano, pane, tady jsem, tvůj služebník jdu. I to se může stát, ale já jsem to takhle neměl. Já jsem se vzbudil a ty krás. Mám takový, že bychom mohli začít sloužit v Táboře. Tak jsem zavolal pár lidem a druhý den už jsme byli s vámi ve 4 hodiny odpoledne, ve čtvrtek v Táboře a už tam přicházeli noví lidé. Amen. Nikdo mi nic neřekl, nikdo mě nepověřil, nikdo mě neposlal, ale já jsem normálně začal cítit, že tohle bych měl udělat. Nikdy předtím ani potom mě to nenapadlo, ale najednou svatý duch svědčil spolu s mým duchem, že by tohle mělo být a že by to mělo být tehdy a tehdy. Amen. Proto se to podařilo. Amen. Však vidíte. Sláva Bohu. Haleluja. Připravil romský sbor, připravil český sbor, připravil všechno. Nechápeš. Sláva Bohu. A když chceš slyšet hlasy, mám pro tebe tu zprávu, že patrně je uslyšíš. Přišla za mnou jedna sestra, že ale mě to Bůh říká takhle. Já prostě to slyším od Boha takhle. Normálně ke mně hovoří Bůh, já vím, že já to slyším, on se mnou takhle mluví. A hovořila pár věcí a já jsem věděl, že to je ale v rozporu s písmem, co říkáš. To je úplně mimo. Ale já to slyším ty hlasy. A já nepochybuju, že to slyšíš. Ale já ti říkám, že to nemůže být Bůh, protože on by nikdy nehovořil proti svému slovu. Nevím, kdo k tobě hovoří, jestli ďábel, démoni, padlí anděle, nevím. Nepopírám to, že slyšíš hlasy a že to může být úžasný. Že můžeš mít dobrý pocity u toho. Amen. Že se ti můžeš mít husí kůži. Že můžeš být úplně v euforii. Amen. Ďábel to dokáže udělat. Ale já ti říkám, že to není Bůh.
Protože každé slovo, každé proroctví rozsuzujeme dvěma způsoby. Rozsuzujeme je skrze písmo a skrze svědectví, které máme v sobě ve svém duchu. Amen. Amen. A když se tak modlíš, tak Bože, hovoř ke mně. A on ti říká, já už jsem k tobě hovořil. Tady to máš na stole. Mnoho věcí jsem k tobě hovořil a ty si ještě nepřečet. Mnoho věcí ještě neznáš a mnoho jsem k tobě hovořil. A až si to přečteš, možná ti řeknu pak ještě něco dalšího, do většího detailu. Ještě to rozebereme do většího detailu. No ty normálně můžeš slyšet Svatého Ducha, můžeš slyšet Boha tím, že otevřeš slovo a kdekoliv začneš číst a řekneš Svatý Duchu, hovoř ke mně. Začneš číst a uvidíš, že to slovo najednou bude hovořit do tvého ducha a sám ten duch, tvůj duch, bude svědčit spolu se Svatým Duchem, že je to haleluja, pravda, normálně se ti to otevře. Amen. Nepřijímej proroctví jen tak. Ať už by ti to řekl největší služebník, nejpomazanější služebník na světě, nepřijmi to jen tak, protože Pavel říká, všechno zkoumejte. Amen, všechno. Tím neříká, zkoumejte všechno, no ale když k tobě bude hovořit Benny Hinn, tak to přece zkoumat nemusíš. Nebo když tobě bude hovořit Peter Gammons nebo Petr Kuba, nebo to nemusíš zkoumat. To jsou velký služebníci. Všechno zkoumej. Všechno zkoumej. Může se stát, že já za tebou přijdu a řeknu ti, tyjo, Jirko, mám takový dojem, jako že možná bys měl tohle a tohle a tohle. A Jirka mi řekne, no víš co, já přemýšlel jsem, ale nevidím to tak, necítím to tak ve svém duchu. Já říkám, OK, v pohodě. Možná asi jsem se splet. Já se můžu splíst. Každý se může splíst. To je normální. Normální. Amen. Když někomu hovoříš, tak prostě ověř si to. Možná si řekl blbost. Tak to běž napravit. Tak jo, fakt to tak... Měl jsem takovou myšlenku ohledně tebe. Tohle. Jak to vidíš ty? No, já si myslím, že je to tak. OK, dobře. Tak to jsem rád, že jsme v tom zajedno, že tvůj duch svědčí spolu se Svatým Duchem i já vím, že prostě jsem nebyl mimo, když jsem to říkal. Já to ověřuji a kdyby si mi řekl, ne, já to vůbec úplně, to je, necítím to tak, OK, tak jsem asi špatně jsem to přijal. Dobrý, nic, jedeme dál. Všichni chybujeme, všichni se učíme, kvůli tomu nepřestaneme sloužit duchem. Amen. Ale musíš to mít moudrost. Aleluja. Nepřijímat to jak na vodopádu. Jít na shromáždění, že tenhle kazatel, ten většinou si vybere tak 5 lidí a takhle k ním hovoří a to já chci. Ano, i takhle hovoří, ale to není primární způsob. Ty nemůžeš být závislý na nějakým konkrétním kazateli, který slouží tímhle způsobem. Ty se musíš na každý čas být vedený Svatým Duchem a nejenom, že můžeš, haleluja. Ty nemusíš spoléhat na to, že se setkáš s pastorem nebo s nějakým prorokem a budeš za ním chodit a řešit. A nemáš nějaké slovo pro mě? Budeš sedět v první řadě takhle a on takhle kolem tebe půjde a ty nastavíš nohu, aby zakop a něco ti řekl. Ne, ty prostě buď v pohodě. Bůh tě vede neustále skrze svého ducha. Vždycky. Amen. Haleluja. Amen. A mnozí lidé, kteří žádají něco jiným způsobem, tak přicházejí o ty největší zázraky, do kterých by je mohl duch uvést skrze to, že je vede vnitřním svědectvím. Amen. Tím, že svědčí do jejich ducha. Amen. Já hledám něco fantastického. Já hledám prostě hlas Boží nebo nějaký znamení. Dej mi znamení, Bože. A myslí si, že to je ono, ale já ti říkám, ty největší zázraky, já beru ze Svatého Ducha dennodenně, prostě dennodenně mě vede tímhle způsobem. Amen. A pak se dějí ty zázraky. Pak jsou eventy, pak jsou evangelizace, pak jsou věci, prostě, které duch mi ukáže. Udělejte tohle a tohle, udělejte to ten a ten den. Nazvěte to tak a tak. Amen. On mi to ukazuje. Já neslyším Boží hlas v tom smyslu, že Bůh by mi řekl, tohle to udělej, Honzo, tak a tak. Někdy máš dojem, že to je fakt hlas, ale já většinou ten dojem nemám. Já ti řeknu, já neslyším hlasy. Já neslyším standardně Boží hlas, ale jsem standardně vedený Svatým Duchem. A když Pán usoudí, že ke mně hovoří slyšitelným hlasem, já ani nevím, jestli by se mi tohle stalo. Nevzpomínám si. Někdy je to tak na hraně, ale já to nezkoumám, já na tom nelpím, já v tom nežiju. Prostě primárně jsem vedený jako
podle Božího slova skrze vnitřní svědectví. Amen. Já jsem z toho byl takový, jako začínající křesťan jsem z toho byl takový nesvůj, protože jsem přišel do církve, tedy jsme chodili do jedné církve a tam každý pořád prorokoval a každý říkal, a Bůh mi řekl tohle a tohle. Tyjo, tak jsem já nějaký divnej? Já prostě jak se snažím, tak se snažím, tak nic neslyším. Prostě už skoro slyším, že něco někde mluví, a je to Bůh? Ne, je to hlášení na hlavním nádraží. Pravidelný odjezd. Pane, hovoříš ke mně? Tak asi nevěřím správně. Ne, jenom si neměl zjevení o tom, jakým způsobem si vedený. Amen. Amen. Ale podívej se. Haleluja. Máš ještě 5 minut? Haleluja. Evangelium Lukáše. 1. kapitola, 1. verš. Věříte, že Evangelium Lukáše je vedený Bohem? Že je to boží řeč? Věříte tomu, že Bůh hovoří k nám skrze Evangelium Lukáše? Že je to Bohem inspirované boží slovo? Že ho Lukáš zapsal, protože mu to Bůh řekl? Amen, absolutně. Jsem o tom absolutně přesvědčený. A Bůh hovoří, podívej se, tady Lukáš píše. Lukáš píše v 1. kapitole 1. verš. Protože se již mnozí pokusili sestavit vyprávění o událostech, které se mezi námi naplnily, jak nám je předali i ti, kteří se od počátku stali očitými svědky a služebníky slova, rozhodl jsem se také já, když jsem vše znovu pečlivě prošel, že ti po pořádku vypíši vznešený Teofile, aby plně poznal spolehlivost těch věcí, kterým jsi byl vyučen. Amen. A potom pokračuje záznam evangelia. Jakým způsobem se Lukáš rozhodl, že napíše evangelium? Řekl mu to anděl? Řekl mu to Bůh? Skrze nějaký slyšitelný hlas? Amen. On řekl, rozhodl jsem se také já. A v originále je napsáno dokonce, že je tam použito slovo, které jsem si někde zapsal, slovo dokeo, které znamená měl jsem dojem, měl jsem svědectví, měl jsem takové rozpoznání. V angličtině je to, že to seemed good, zdálo se mu to dobré. Amen. Ne, že se rozhodl sám od sebe, ale něco, co bylo v něm, ho pohnulo k tomu, aby napsal evangelium. Haleluja. Celé evangelium pramení z tohohle způsobu. Amen. Sláva Bohu. Haleluja. Chora santiana shire lenekai. Amen. Takhle. My bychom chtěli aspoň nějaký ohňostroj u toho, nebo aspoň nějakou polnici. Lukáši, napiš evangelium. Však seš doktor. Na co máš školy? Ale vidíš, doktor Lukáš napsal evangelium, protože byl veden skrze vnitřní svědectví. Haleluja. Hora santiena shire lenekai. Amen. Potom Lukášově evangelium, 2. kapitola, 25. verš. A hle, v Jeruzalémě byl člověk, který se jmenoval Simeon. Byl to člověk spravedlivý a zbožný, očekávající potěšení Izraele a Duch Svatý byl na něm. V té době ještě žili podle staré smlouvy, to znamená, nebyl Duch Svatý v nich, ale byl na nich. Na něm byl Svatý Duch. A jemu bylo Duchem Svatým zjeveno, že nespatří smrt, dokud neuvidí Pánova Mesiáše. Ten přišel v duchu do chrámu. Simeon a jiný překlad tady je, ten veden duchem přišel do chrámu. Když rodiče přinesli chlapce Ježíše, aby s ním učinili podle obyčeje zákona, on si ho vzal do náručí, vzdal chválu, dobrořečil Bohu a řekl, nyní panovníku podle svého výroku propustíš svého otroka v pokoji, neboť mé oči spatřily tvou záchranu, kterou si připravil před tváří všech lidí, světlo ke zjevení národům a sláva tvého lidu Izraele. Amen. Jak to Simeon dostal? On někde byl
někde, já nevím, byl na zahrádce třeba zrovna, trhal jahody, něco dělal a najednou měl takový pocit. Duch byl na něm, měl bych jít do chrámu. Měl bych jít do chrámu, ale musím tady něco dodělat. Ale měl bych jít do chrámu. Celý život on věděl, že to přijde. Celý život. On věděl, že se má setkat s Mesiášem předtím, než zemře. On desítky let to věděl, desítky let na to čekal a on měl 100 možná důvodů nejít do toho chrámu. Ale velmi jemně byl vedený duchem. Boží slovo říká, veden duchem, se rozhodl, že tam dneska půjdu a veden duchem tam přišel k někomu, Márii a Josefovi, s malým dítětem a on věděl, že to je on. Veden duchem. Amen. Nebyl anděl, který by mu razil cestu a řekl, pojď, Simeon, pojď, teď je to, pojď. Přestaň dělat tuhle práci. Bylo to velice jemné. Amen. Řekni, Boží duch je na mě. Boží duch je ve mně. Boží duch mě vede. Já neminu žádné velké setkání. Já neminu žádnou příležitost, kterou mi Bůh otevírá. Protože já jsem veden svatým duchem. Amen. Víš co, to je vyznání víry. My vyznáváme vírou. Samozřejmě, že ještě to třeba není realita v našich každodenních životech. Ale my skrze vyznání říkáme, my takový jsme. Haleluja. Bože, hovoř k nám. Veď nás. Sláva Bohu, veď nás tímhle způsobem. Veď nás krok za krokem naším životem. Nech nemineme takovýhle příležitosti, události. Nech jsme tam, kde máme být. Nech děláme to, co máme dělat. Amen. Nech činíme skutky Boží, ne naše skutky. Nech nejsme jako letící kůň. Nech nejsme jako mrtvá mula. A nech jsme ti citliví koně, který úplně cítí každý pohyb, každý přenesení váhy. A proto dojdou vždycky na to místo, tam, kde mají být, tou rychlostí, kterou tam mají být, bezpečně, správně. Amen. Haleluja. Hora sontiana shire lene kai. Haleluja. Byl jsem teď s pastorem Festusem, on mi vyprávěl, že jednou byl pozvaný na konferenci hovořit a najednou měl takové silné svědectví ve svatém duchu, že tam nemá jít. A že je to něco spojeno s jeho bezpečností. Na to konference, která byla připravovaná dlouhou dobu, on tam měl být hlavním řečníkem, tisíce lidí na něj čekali a on v 6 ráno v Brně, když měl jet na nějaké místo a vzbudil se ráno v hotelu, tak měl naléhavé svědectví ve svatém duchu. Cítil ve svatém duchu, že tam být nemá. Tak volal pastorovi, omlouvám se, nevím, co to je, ale svatý duch mi ukazuje, že nemám přijet. A to je připravené, si na propagačních letácích, je to všechno nachystané. Ale já tam nemám být. Já nevím proč. Ale je to něco, já jsem veřejná osobnost, nevíme, kdy nepřítel jak zaútočí, prostě nevíme, jaké máme nepřátele. A zrušil celou tu událost, nepřijel, tam sloužil nějaký jiný služebník, on se vrátil do Prahy a nestalo se nic. No, sláva Bohu, haleluja. Nestalo se nic, protože někdy, když se nestane nic, tak je to na sláva Bohu. A haleluja. Je zase ráno a dělám snídani, sláva Bohu, nic se nestalo. To je dobrá věc. Když se neděje nic, tak je to dobře. A já nevím, a ani on neví prostě, co to bylo. Haleluja. Ale on mohl umlčet ten hlas, on mohl tam jít. Mohlo se něco stát. Máš koupený letenky možná už. Pak najednou se zbudíš, tyjo. Nechce se mi tam jít, nějak mám... Nebo jako my, když jsme měli jet s Ludskou na dovolenou a v sobotu ráno jsme se zbudili a já jsem měl svědectví ve svatém duchu, že máme jít na shromáždění. To jsme ještě nechodili na shromáždění do Prahy. Prakticky jsme neznali pražský sbor, ale ráno prostě jsem se zbudil, měl jsem svědectví, že mám jít na shromáždění do Prahy. Rozčil jsem moji manželku, protože teď jsme měli naplánovanou snídani, pohodu, odjezd na dovolenou. Pojedeme hned po shromáždění, všechno nahází do auta, rychle se zabalíme a jedeme. Stihneme to i to a uvidíš, bude to požehnaný. Bude celá dovolená požehnaná díky tomu, že jsme byli na shromáždění. A ty jsi se zbláznil. Nemohli bychom jít prostě někdy jindy? No mohli, ale já prostě tam chci dneska. Prostě tak svatý duch mě vedl. A pak se tam udály nějaké věci, prostě, které v podstatě
způsobili to, že jsme se my zabudovali do církve. Amen. Sláva Bohu, to jsou velké věci, bratři a sestry. Takhle my jsme vedení. Podívej, poslední místo. Poslední místo. Skutky 15. kapitola. Skutky 15. kapitola, 24. verš. A tady je dopis do Antiochie, který zní takhle. 24. verš. Doslechli jsme se, že někteří, kteří vyšli z nás, zneklidnili svými slovy a zmátli vaše duše, když říkali, že je třeba dát se obřezávat a zachovávat zákon. Ačkoliv jsme jim to nenařídili, došli jsme k jednomyslnosti. A zase je tam to slovo dokeo. Je tam, že zdálo se nám dobré. Zdálo se nám dobré a usoudili jsme i my. My to tak cítíme, že vybereme muže, které k vám pošleme s našimi milovanými Barnabášem a Pavlem, lidmi, kteří nasadili svůj život pro jméno našeho Pána Ježíše Krista. Posíláme tedy Judu a Silase, oni vám totéž oznámí ústně, neboť tak usoudil Duch Svatý i my, že nebudeme na vás klást žádné jiné břemeno, než tyto nezbytnosti. Zdržovat se masa obětovaného modlám, krve, masa zardoušených zvířat a smilstva. Jestliže se těchto věcí budete chránit, uděláte dobře, buďte zdraví. Amen. Jak vznikl ten dopis? Svatý Duch jim to ukázal. Zase je tam doslova z Duchu Svatému se zdálo dobré, abychom vám napsali tenhle dopis. Duchu Svatému se zdálo dobré, aby jsme poslali tyto služebníky a usoudili jsme tak a zdá se nám to dobré i nám. Skrze svědectví dvou osob nech je potvrzena každá věc. Skrze tvého ducha a skrze Svatého Ducha, který je ve tvém duchu. Amen. A vidíš tu shodu, která tam byla. Najednou i my, i náš duch, i Svatý Duch jsme se shodli. A proto jsme tak věděni. A proto píšeme do církve tento dopis. A proto tento dopis je v Božím slově. Protože Svatý Duch to tak vedl. A usoudili jsme za vhodné poslat spolu s Barnabášem a Pavlem i Silase a Judu. A potom čteme, že byli tehdy propuštěni a sestoupili do Antiochie. To je bomba, tím skončíme, bratři a sestry. Haleluja, řekni super. Super. Víc slovo, haleluja. Pane, hovoř ke mně. Nech padnou jakékoliv zdíve v mé mysli. Amen. Nech se zboří moje představy, myšlenky, rozumování. Amen. Haleluja. Sláva. Byli tedy propuštěni a sestoupili do Antiochie. Tam shromáždili množství věřících a odevzdali jim dopis. Když jej přečetli, zaradovali se z toho povzbuzení. Haleluja. Když Svatý Duch je na místě, když jsi vedený Svatým Duchem, tak přichází radost, povzbuzení, pokoj. Haleluja. To jsou průvodní činitelé Svatého Ducha. Když nejsi veden Svatým Duchem, když je něco, kde nemáš být, tak je to takový nepokoj, takový stres, takový... chápeš to, jo? Nedokážeš to pospsat, atmosféra je dobrá, všechno je v pohodě, ale ty nemáš klid. Amen. Haleluja. A potom Barnabáš, potom Juda a Silas, kteří sami také byli proroky, mnohým slovem povzbudili a posílili bratry. Zůstali tam nějaký čas, potom je bratři s pokojem propustili k těm, kteří je poslali. Silas se však rozhodl zůstat. V překladu zase je, že Silasovi se zdálo dobré, vnímal, byl vedený tím, že tam má zůstat. Bylo to zase něco, co bylo v jeho srdci. Zůstaň tam. Silas, kluci, vy jedete, vím, už to jede, ale já prostě nějak cítím, že tady mám být ještě. Co tady budeš dělat? Nevím, ještě obejdu restaurace a tak, podívám se, co se tady děje, podívám se do knihovny, podívám se takhle. Co tady máš za úkol, už je všechno hotový, vybavený. Já vím, ale já nějak vnímám, že tady mám zůstat. Nevím proč, ale zdá se mi to dobré. Jsem vedený duchem tak, abych tady zůstal. Dobře, jdi v pokoji, my odcházíme zpátky do Jeruzaléma. Amen. A potom Pavel a Barnabáš zůstali v Antiochii, učili a s mnohými jinými zvěstovali Pánovo slovo. Po několika dnech, to je super, haleluja, po několika dnech řekl Pavel Barnabášovi, věřím, že byl Pavel vedený duchem, vraťme se a navštívme bratry ve všech městech, ve kterých jsme zvěstovali Pánovo slovo a zjistěme, jak se mají.
Barnabáš chtěl vzít sebou také Jana, nazývaného Marek. Pavel však nepokládal za správné brát ho sebou, protože se v Pamfílii od nich odloučil a nešel s nimi do díla. Vznikla z toho ostrá hádka, takže se od sebe oddělili. A tady někteří říkají, Pavel to netrefil. Pavel byl nespravedlivý k Markovi. Pavel neměl lásku. Pavel neodpustil Markovi. Já si myslím, že to absolutně trefil. Že Pavel prostě usoudil, že není dobrý, aby to privilegium cestovat s nimi dostal někdo, kdo je nezralý. Kdo způsobil rozkol při minulé misijní cestě. Amen. Že prostě není způsobilý na to, aby šel s nimi. Ježíš řekl Gadarenskému, nechoď s námi. Není na to ten čas. Zůstaň tady a řekni, co velkého ti učinil Pán. Amen. Amen. Takže z toho vznikla ostrá hádka. A to, že Pavel to trefil oproti Barnabášovi, vidím i v tom, že dále skutky apoštolů sledují linii Pavla a nikoli Barnabáše. Amen. A Barnabáš najednou odešel a Pavel zůstal sám. A hádejte, kdo byl náhodou ve městě. Silas. Amen. Náhodou tam byl Silas a Pavel potřeboval někoho do týmu. A Silas tam byl po ruce. A podívej. Haleluja. Řekni haleluja. Barnabáš vzal sebou Marka a vypluli na Kypr. Pavel si vybral Silase. A když ho bratři svěřili Pánovi milosti, vyšel. Procházel Sýrií a Kilikí a posiloval. Řekni posiloval. A posiloval církve. Sláva Bohu. Jak se to stalo, že Silas byl zrovna na správném místě ve správný čas? Všichni odcházeli, celá parta odcházela. Celá parta měla kupený lístky, letenky, všechno, jelo se zpátky do Jeruzaléma. Amen. Ale Silasovi se zdálo dobré, ještě nevěděl proč, ale zůstal. Amen. I ty můžeš být ve správný čas na správném místě. I ty se můžeš dostat do Pavlova týmu. Amen. Haleluja. Sláva Bohu. Amen. Když budeš vedený svatým duchem. Amen. Nech je požehnané jméno Pánovo. Haleluja. Pojďme chválit Pána. Sláva Bohu. Haleluja, chora sontiana širele nechaj. Haleluja, chora sontiana forelantiana chaj. Haleluja, děkujeme ti, svatý duchu. Choro sontera širelentiana kare lafone. Hire sentiano sorelantiana kare lantarasaj. Haleluja, modli si v jazycích, haleluja, však je to nádherný, když se modlí v jazycích, budeš svého ducha. Stáváš se citlivější na svatého ducha, haleluja. Chora santiana kare lantiana sai, haleluja, chora forianta kada santera shire lantiana kare. Haleluja, modli se, směle se modli, haleluja. No nešeptej si to pod fousy. Bratři, sestry ne. Haleluja. Haleluja, chura santiana cara lantiano sore. Kire ferianta cara santera shire lentiano coro sonte. Však jsi boží hrdina, jsi boží muž, jsi boží žena, jsi vedená svatým duchem. Haleluja. Kráčí stejným způsobem jako Ježíš, jako Silas, jako Pavel, jako Petr, jako Jan, jako Lukáš, haleluja, haleluja, svatý duch je v tobě, svatý duch je na tebe a on, který je ve tvém duchu, spolu se s tvým duchem svědčí. O každé věci uvádíte do veškeré pravdy. Vede tě krok za krokem. Někdy nevíš, proč máš dělat to či ono, ale on to ví, protože on je vševědoucí, všemocný, všudy přítomný. On je El Shaddai, on je Pán Bůh tady na zemi. Amen, on tě vede stejně jako Ježíš vedl učeníky, když byl tady na zemi. A on je s tebou všude, vždy, každý okamžik, ráno, večer, v noci, přes den. Amen, všude je svatý duch s tebou. Haleluja, haleluja. Tak my tě prosíme, svatý duchu, nech tuto realitu my stále více zažíváme v našem duchu. Nech nejsme vedení smysly, příležitostmi, penězi, radami, moudrostí světa, ale nech je moudrost známá tvá mezi námi, jako zralými. Nech tebou jsme vedení na každý čas. Haleluja, tak nás veď do veškeré pravdy. Pozvedni nás, pane, haleluja. Kora santiana shire lentiana kai. Haleluja. Cara sontiana shire lentiana kai.
Cora santiana fore lantiana caila sore shira caire. Oh, cara santiana carianta rasai. Hallelujah. Cora santiana care lantiano sore. Cara sone. Hallelujah.